Tematická výstava Jízda historickým vlakem, položení věnců u pomníků padlých, koncerty i promítání filmů. To vše bylo k vidění na oslavách 100 let od založení vojenské posádky v Týně nad Vltavou. Milovníci vojenské historie se sešli už v pátek v podvečer a prohlédli si vojenské tábory armád, historické zbraně a uniformy. Lidem se představili zástupci československé armády, ruského i německého vojska. My jsme klub vojenské historie České Budějovice a věnujeme se historii naší československé armády za druhé světové války, takže zahraniční armády, a děláme západní armádu, československou obrněnou brigádu samostatnou v Británii. Učastníme se vojensko-historických akcí, rekonstrukcí bitev, různých výstav a natáčení válečných historických snímků. Poslední film, kde jsme se celý klub zúčastnili s technikou, se stanem a vybavením, byl Nabarvené ptáče pro Marhula. Členové spolku vojenské historie Horní Dvořiště se aktivně připravují na cvičení a ukázky tak, aby vše vypadalo reálně a přesvědčivě. Návštěvníci tábora tu mohli zažít věrohodnou rekonstrukci historického života a připomenout si i temnou dobu protektorátu. Představujeme německou branou moc v období druhé světové války, vlastně SS, Wehrmacht. Wehrmacht je tamhle kolega, já jsem teda za SS, tady ta část je taková ta SSácká, můžete vidět výstavu vlastně zbraní, výstavu techniky, kterou jsme sem dovezli ve spojení, takže myslím si, že pro lidi je tady hodně zajímavého. Vevnitř je vlastně oficiálně udělaná kancelář a ještě jídelní stůl, jak to mohlo vypadat, tak mohli vlastně ty důstojníci za té války i by v tom ležení vlastně večeřet. Já mám hrozně rád historii, takže logicky jsem sem šel. Líbí se mi ta pojízdná, to je 34, která je jako hodně hustá, je to takhle v realitě, oproti když je to na fotkách na internetu. Já si myslím, že je to pěkný, že v takhle malých městech, jako je Týn nad Vltavou, jsou takovýhle jako výstavy a takhle. A zároveň se mi líbí historie. Oslavy s názvem Pochodem vchod Týne přinesly i zajímavá kulturní a společenská setkání. My jsme připravili na sobotu bohatý kulturní program, který začne ráno položením věnců u pomníku padlých v obou světových válkách. Potom bude průvod městem až sem na hřiště k Sokolovně, kde se uskuteční dopoledne představení armády České republiky, zahraje ústřední vojenská hudba armády České republiky a odpoledne bude věnováno klubům vojenské historie. Oživení historie v kraji a návrat do minulosti připomíná tematická výstava k působení vojska v Týně nad Vltavou. Najdete ji ve foaje Sokolovny. Snímky přibližují činnost vojska za první republiky, protektorátu i období po druhé světové válce až do samotného odchodu armády z města. Zachycují konkrétní události a momenty z běžného života vojáků místní posádky. Lidé se seznámí i s historií týnských kasáren, včetně přestaveb a demolice celé řady budov a kasárenských objektů.